Dobré ráno, dámy a pánové, dnes je pátek 9. září a od mikrofonu vás za společnost XTB Zdraví Jaroslav Brichta. Včera nám akcie lehce rostly v Americe i v Evropě, nebylo to nic divokého, ale alespoň jsme nějak jako neklesali potom před včerejším pěkném růstu. Takže to je pozitivní, S&P 500 nějaký 6 desetin, Nasdaq taky 6, Dow Jones taky 6, takže tak jako vyrovnaně nám ty americké indexy rostly a v Evropě jsme rostli o pár desetin Procenta uh, DAX nám nepatrně klesal. takže ta včerejší sance nakonec docela v pohodě. Samozřejmě velké téma toho včerejška bylo zasedání Evropské centrální banky, která rozhodovala o úrokových sazbách a které teda pod očekávání většiny uh, lidí uh, zvýšila o 75 bazických bodů a přičemž další zvýšování sazeb pak bude na několika příštích zasedáních následovat velmi pravděpodobně. K té ECB, k tomu, co tam všechno zaznělo, tak jsme se dočkali docela citelného zvýšení inflačního výhledu proti tomu minulému reportu, vlastně ten byl v červenci. Tady máte ten graf, kdy inflace na ten rok 2020, 2024 by měla dosahovat 2,3%. Uh, takže by měla být trošku víc, než, než původně bylo očekáváno. Víc byla samozřejmě zvýšena inflace na ten letošní rok. Uh, tohle je docela jasný vzkaz uh, směrem k trhům, uh, proč vlastně ECB chce i nadále ty úrokové sazby zvyšovat. Uh, když se mrkneme na výhled pro HDP, tak ten uh, byl taky docela uh, jako signifikantně snížen a ECB očekává, že by HDP v roce 2023 mělo růst pouze o 0,9% a v roce 2024 potom o 1,9% a má tady i uh, uh, downside, downside, scenario, nějaký prostě uh, negativní možný výhled, pokud by se věci fakt jako v Evropě začaly uh, hodně k horšímu a tady v tomhle tom počítá i z recesí uh, v tom roce 2023, kdyby se měla ekonomika propadnout o 0,9%. Tak, z dalších věcí. Uh, sazby jsou podle Lagardové momentálně daleko od toho, kdyby by měly být, aby pomohly dostat inflaci zpět na cíl. Uh, což je mimochodem docela zajímavé tvrzení od někoho, kdo ty sazby může dát, kam se mu zachce, že jo? Nevím, <laughs> proč to teda rovnou nezvýší tam, kam by to mělo být. Uh, ale asi jako chápeme, prostě CB se snaží nějak postupně ty sazby navyšovat. Lagardová dále řekla, že růst sazeb o 75 bodů není novým normálem, ale pokud by, by bylo zapotřebí, může vlastně podobně hajknout sazby i příště. Jo, možnost, že by třeba eventuálně podobný hajk přišel na tom dalším zasedání. Kvantitativní uvolňování se má probírat až na příštím zasedání, teda z Trakona 5. října, takže v této rovině jsme se vlastně nic nového nedozvěděli uvidíme, s tím přijdou příští měsíc. Docela zajímavé pak bylo taky to, že ECB začne nově platit úroky i na cash, který si u ní drží evropské vlády, což zdá se taky přispělo včera k tomu docela zajímavému růstu výnosu, hlavně na tom kratším konci výnosové křivky v eurozóně, protože je nyní vlastně incentiv jít do hotovosti u vlád mnohem větší než dřív, kdy všechna hotovost odtekala okamžitě do nějakých krátkých cených papírů, které byly sice určeny nějakým úplně minimem, ale přesto aspoň něco. A... No a celkově to vypadá, že ECB se rozhodla konečně přestat ignorovat inflaci, což je docela dobrý message pro eurové bíky. Na druhou stranu by to zvýšilo, by to zvýšování sazeb do zpomalující ekonomiky samozřejmě mohlo Začít trošku bolet. Takže asi tolik k tomu včerejšímu zasedání ECB. Když se podíváme právě třeba na ty evropské bondy, tak tam jsme byli poměrně svědky, svědky poměrně hezkého růstu na těch výnosech. tohle jsou ty desetileté výnosy, které v podstatě téměř všude přidali více než 10 bazických bodů, v Německu nějakých 13. A když se podívám na ten třeba do Německa, na ty kratší výnosy, tak. Dvouletý benchmark už je v Německu na 1,3%, a ta včerejší reakce potom vypadala takhle: no, z těch nějakých 1,1 na 1,3. Takže tohle byl docela agresivní růst z nějakých 20 bazických bodů. Na německých dluhopisech krátkých to není úplně obvyklá záležitost. Takže trh velmi trh citlivě reagoval. Docela to pomohlo včera. Euro, se mrkneme na ten euro dolar. on si teda úplně nevěděl moc rady nejdřív zase s tím, s tím zasedáním. A ta reakce prvotní byla taková, že nám dokonce Euro začalo slábnout po e, tom projevu Lagardové, ale potom e, tak jak rostly prostě ty výnosy, tak se to všechno otočilo a jsme zpátky na paritě na euro dolaru. Takže jak říkám, spíše docela dobrá zpráva pro ty eurové euro býky, mohlo by to vytvořit nějaké e, snad dno uh, na tom eurodolaru, ale uvidíme, jsem těžko, těžko predikovat fix. A to, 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 ten růst eura je podle mého názoru docela pochopitelný. No a když se teda podíváme na ty akcie, tak paradoxně ani ty akcie na to nějak jako výrazně negativně nereagovaly na ten růst výnosů, takže celkově řekl bych docela, docela pozitivně přijat uh, přijaté zasedání ECB či napříč všemi uh, finančními aktivy. Um, co se nějaký dalších věcí za ten včerejšek týká, tak uh, měli jsme tam ještě projev uh, šéfa Americké centrální banky na konferenci Kato institutu J. Paula a ten message byl v podstatě stejný jako předevčírem od Mestrové a Brainardové, to znamená FED potřebuje jednat razantně a aby agresivně vlastně snížil inflaci. Všichni kolegové Paula jsou v tomto prví, o tomto prý přesvědčení, takže vypadá to, že těch 75 bodů za ty dva týdny prostě bude. Ty signály jsou docela silné od řady už jako představitelů americké centrální banky, když to neříkají úplně explicitně. Potom včera jsme se dočkali výsledků amerických zásob ropy, které v minulém týdnu překvapily růstem o 8,85 milionů barelů. Poptávka po benzínu podle EIA klesla a a vytížení rafinerii v americkém středozápadě kleslo na nejnižší úroveň od dubna 2021. Takže asi další z těch signálů, nebo důvodů, proč nám ta ropa uh, nějak úplně nechce moc růst. Uh, a aktuálně zůstává na nějakých 83-84 dolarech za barel. No a potom ještě z nějakých jako akciových jmen, tak včera nám docela jako výrazně rostl Regeneron, který mi už akcie přidali včera nějakých 18% po té, co jejich hlavní lék, na kterém mají nějak 50% tržeb, úspěšně prošel dvěma testy, což může rozšířit jeho další využití. Myslím, že to je něco s očima, ale nejsem jsem přesně jistý. Uh, takže tady moc pěkný spike, a potom dokonce i Rivian se nám trošku probral. Uh, tady rostly akcie o nějakých 8 nebo 10 včera, tady to nejde moc vidět z toho grafu, ale tohle to je pořád prostě 10 růst. Uh, a to po té, co společnost oznámila, uh, že vstupuje do strategického partnerství s Mercedesem, obě automobilky založí nějaký joint venture. Uh, který vlastně v Evropě postaví továrnu na výrobu velkých elektrických dodávek pro obě značky a měla by stát někde v regionu střední a východní Evropy, takže by třeba Československo, tak uvidíme, necháme se překvapit. Takže tohle je jako dvě zajímavé pohyby a pokud se podíváme ještě do Ameriky na to S&P 500, co tam máme z těch velkých men. Jak se to včera vyvíjelo, jestli tam bylo něco překvapivého. No, tady máme ten Regeneron. A JP Morgan nějaké 2,3%, Bank of America, včera nám trošku rostly banky, zdá se. Bank of America nějaké 3%, Nvidia 2%, Wells Fargo 3%, AMD téměř 4%, Report McMoran tam bylo nějakých 8%, nevím, co se tam stalo. Takže tohle to z těch zajímavějších pohybů. Tak, pojďme se teda podívat ještě na FX. Na to euro jsme se dívali, to včera docela pěkně rostlo. Respektive, vlastně, jo, to jsem asi řekl nepřesně, ono to nebylo včera, ono to dostalo dnes ráno, V dnešního rána, A se to nějak vzedmulo všechno v Ázii. Takže euro zpátky na paritě, Libra taky silnější po dnešním ránu. A Japonec tam slábne, tam byl i nějaký komentář šéfa Japonské centrální banky Kurody, tuším, že se jmenuje, podle kterého je oslabování jen rychlé a nežádoucí. Situace bude, situaci bude i nadále pečlivě sledovat. Jo? Což jako v překladu velmi slušně a citlivě znamená, už mě s tím jenem fakt neštvěte lidí nebo začnou kupovat. Takže jen nám posiluje napád s americkým dolarem, ale zdá se, že nám posilují i ty ostatní měny v podstatě napříč, tohle je Kanaďan taky silnější, Australan taky silnější, Japonec, trá, nebo Zaladana, nám taky doste. A dokonce i koruna nám doste, 24,30. A takže tady jsme zpětky docela pěkného pohybu, v podstatě napříč, napříč těma všema měnama. to nějaký 17,19, stříbro 18 dolarů a 79 centů, taky silnější, do jako jsme se dívali teda. Tady máme ten S&P 500, který zase vlastně tam přichází nějaká korekcička možná toho propadu, ve kterém jsme od srpna. Tak uvidíme, jakou to má, jakou to má život Tady tohle ten dvoudenní, je to dvoudenní, že jo? Dvoudenní pohyb, ano. DAX, Bitcoin se vrací na 20 000, Ethereum se vrací nad, nebo na 1700 nadgas 8 dolarů a pšenice 8 dolarů za bušo. Tak dobrá, tolik tedy všechno k tomuhle. A mám pocit, že ty futures nám rostou, jak jsem tak viděl z toho S&P 500 Wake v Americe. Takže nějaký lehký růst tam máme, nějaké 2-3 desetinky procenta, nás tak dokonce 5 desetin. Takže tohle to pokračuje. Co se týče uh, makrokalendáře, tak dnes uh, dnes tam máme v Kanadě data z pracovního trhu. Uh, budou tam nějaké další projevy uh, představitelů FOMC. Uh, a to je zdá se, a ještě bude mluvit Lagardová, vidím, tak to je zdá se všechno. Plus teda. Nám začíná ten evropský summit uh, ministrů, ne, nekoná se to v Praze náhodou? a nevím, ale asi by se to mělo. Okolo. Nevím, nevím. Každopádně začíná nám ten evropský summit, summit ministrů, uh, evropský, ministrů energetiky Evropské unie, kde samozřejmě bude řešit ta situace v tom energetickém sektoru. Takže to bude taky zajímavá věc. A když jsme ještě u toho energetického sektoru, tak jenom rychlý pohled na ty energie v Evropě. Tohle je zemní plyn, který je na nějakých 64 dolarech a zájem BTU a tohle je ten německý baseload rok dopředu, který se teda prodává za nějakých 520 euro za megawatt hodinu, takže tady taky po tom, co to jsme propadli, tak se na těch nižší údomích zatím držíme. Tak jo, to je všechno ode mě a pojďme se podívat na vaše dotazy. Tak jenom vteřinku, zase se nachystám zase. Já jsem se zase měl zalogovat do mailu. Tak, to bychom měli. Takže jdeme na to. Tak každý den koukám na vaše videa, jsou super. Jsem rád, že část oplatku, které při uchování za zaplatím XTB, investují tímto způsobem. No, já jsem taky rád. Tak jsme oba dva rádi. <laughs> super, děkuji. Uh... Tak díky za ten CD projekt, už by vypadli z watchlistu, ale za tuhle cenu proč ne? Osobně věřím potenciálu herního průmyslu. Nedávno jsi tady procházel Sony a nepřišlo ti to nic extra, což mě upřímně překvapilo. EPS jde nahoru, pravidelné buybacky, shareholder equity víceméně taky průběžně roste. Book value for share je aktuálně 41 dolarů, aktuální cena 75, když odeštu u book value od aktuální ceny, tak jsem na price earnings z okolo 7, což mi přijde docela zajímavé. Snažím se to na to dívat jako Buffett, nastudováno s Warren Buffett and the Inter Interpretation of Financial Statement. Navíc vlastním PlayStation a mám zkušenosti s Xboxem. Odešel jsem z Xboxu kvůli ceně her. PlayStation přes svoje slevy je úplně někde jinde. Co se týče her a herního zážitku, tak si nemůžu absolutně na nic stěžovat neustále mají nějaké akce a v podstatě mě neustále nutí kupovat nové a nové hry, což se jim daří. Přeji den a díky za edukaci, kterou nám poskytuješ a když by si s tou vědomoval, Martin. Tak Martine, já jsem… Um, určitě teda bych řekl, že, že jsem, jako když jsem mluvil o tom Playstationu, nebo o tom Sony, jak to nebylo o tom, že by se mi nelíbila ta společnost, ale spíš asi jsem měl nějaký problém s tou cenou, ne, jestli se nepletu. Um, Ukažte, pojďme se na ně podívat ještě jednou. Jakých 13 miliard, jinak jako, jako platforma, to Sony PlayStation je podle na názoru skvělá, jo, tam s vámi souhlasím. Jo. Uh, 13 miliard, uh, co to je jenů, nebo vlastně x bambilionů jenů. Uh, je tam dolary, Takže 94 miliard dolarů market cap a 7 miliard, 7,5 miliardy v net income a to free cash flow 7 enterprise value je 107 to znamená ten multiple tady bude nějaký 14 o to enterprise value bude vyšší co dělá to co dělá to ta cena No to je docela pěkně vyklesala. Nevím, kdy jsem se na to díval na posled, jste to psal kdy. Nedávno, no tak to OK. Ale teď už to docela kleslo a teď ten multiple mi nepřipadá nějak úplně úplný. Ukažte to ještě jednou. Jak oni, rostou? Před covidem. Moc nerostly. Tady minus 1,3 na tržbách, minus 6,2, pak 12, 1,4. A pak přišel teda asi covid, což jim v tom roce 2000, já nevím, no, no, tady ten růst moc velký nebyl, ale najednou mají 84 miliard, uh, uh, jim vyrostly ty tržby, ale ono to asi bude nějak souviset i s těmi jeny, možná, nevím. Každopádně ty multiply nevypadají zase až tak špatně, takže jo, proč ne? Proč ne? Ale jako firma určitě super. teď došlo k docela nějakému splácení dluhu, vidím, jo, ani kasu cash. A ok. Nemám, nemám s tím moc velký problém. Já myslím, že mi my tam, já myslím, že tam vadila ta sena, ale ne, už, už si to vzpomínám, no to je jedno. Jdeme dál. Tak dobrý den, zajímalo by mě váš názor na akci Realty Income, nebo spíš obecně na tento typ akcí okolo nemovitostí. Beru to tak, že dlouhodobě z hlediska nás, z dlouhodobého hlediska nás na světě bude ještě nějakou dobu přibývat, takže by to mělo být poměrně bezpečné investice. Jo, tohle je zase taková teze, která vychází z nějakého globálního prostě makro obřího trendu úplně, který, už jsme se o tom tady bavili dřív, myslím, že investovat na základě toho, že prostě světová populace není úplně rozumné, jo. A také vyplácí solidní dividendu, mohl byste se mě na ní prosím podívat, díky za vaše videa, každé ráno poslouchám, při cestě do práce nebo do školy, mějte se pěkně, Adam. Tak Adame, můžeme se podívat, předpokládám asi pro nějaký read, Uh, co mají v tom portfoliu. Tohle se těžko hodnotí, jo. Já jsem to říkal vícekrát, tady ty rity. Um, tam je fakt potřeba vědět, na co se soustředí, jaké co mají v portfoliu, jo. Commercial properties located across the United States. The company focuses on acquiring single tenant retail uh, locations, lease to regional and national chains, and under long term net lease agreements. Takže asi nějaké, nějaké komerční a nemovitosti free standing commercial property rental revenue Z nějaké obchody teda předpokládám nebo něco a um. nikdy moc nemovitosti nalákali ani, ani nikdy moc nalákali spousta dluhů a růst víceméně jenom v těch nemovitostech a je to takové investování na páku v podstatě a oček, v očekávání toho, že bude nějaký lehký cash flow a z těch nemovitostí a se na těch nemovitostí dál poroste. Um, což je asi pravda, ale zase je to trošku, jak jsem říkal moc krát, jsem trošku jako, já nejsem úplně konzervativní v investování, takže um, velmi, takže se dívám prostě jiným směrem. A Když přijde, nějaká, když přijde nějaká krize, nebo jo, se bude nějak hrozit nějaký propad těch to samozřejmě pro tyhle ty to může být docela problém, což asi úplně není jako na pořadu dne, ale jo, ne, ne, nebo do toho ještě samozřejmě teďka rostou ty, ty, ty úrokové sazby, tak ten dluh vám taky hodně stěžkne, což může být taky problém pro tyhle ty, typy společností, možná právě proto, že tam třeba klesají trošku, co tam dělá ty akcie. No, trošku vyklesala. To takový trošku nudný biznis. Tady asi funguje, když všechno tak nějak funguje v té ekonomice. jako dividendu tam máte, když ta dividenda je v podstatě, oni musí platit má pocit 90% všeho, co, co vydělají, jestli to je teda rýt. Takový klasický rýt, no. Nevím, co bych tu moc, moc to dal. ty se zaměřím na komerční nemovitosti. To riziko je tam především ta schopnost manažovat i toto to portfolio těch nemovitostí, ta výše dluhu, a případně si ty nějaké zpomalování do toho, já přechod k tomu online prodeji, což může být nějaký vlastně headwind pro, pro ty, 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 ty komerční nemovitosti, ale přesně nevím, co to portfolio mají, takže těžko to nějak hodnotit tady tohle. Tak, zdravím, já dovím, že používáš Seeking Alpha, zajímá mě, jestli se tam dá v placené verzi podívat na revenue jako Bloombergu, že tam je vidět rozdělení zemí. A si myslím si, že to tam není. To, já Seeking Alpha moc nepoužívám pro tyhle ty účely, že mám samozřejmě Bloomberg, ale myslím si, že to tam není, smutná, pojďme se podívat, no tak zajímavost. Seeking Alpha jste nějakou Takovou firmu třeba Apple. Ukažte to. Je to je hodně. Já vlastně nevím, tady jsou revenues, ale. ale Kdyby to tady bylo nějak rozdělené. Neviděl jsem to tady nikdy. Nikde. Možná se to někdo schovává, ale já o tom nevím. Tak, jdeme dál. Dobrý den, rád bych si udělal do recese expozici na farmu. jaké tituly byste volil? Díky moc za to, co děláte. A žádné věci doporučení tady. A to si budete muset přijít sám. Hezký den, já vím, že je to tak trošku věštění z koule, ale kde vidíte dno propadu firm námořní přepravy Zim, Hepak, Hapak, Lloyd a co zatím propadem je. Dno vidím tam, až uh, uh, budou ty ceny přepravy zase zpátky na těch předcovinových cenách. A co za tím propadem no, je, nad... je za tím propad těch, těch cen kontejnerové <t méfpie> dopravy. Postupně nám klesají, samozřejmě jsou ještě vysoké nad tím covidem, ale oni se tam dostanou zpátky jednoho dne. Uh, tam, kde byli před covidem. To znamená nějaké ty 2000 dolarů za kontejner. Čína, Amerika, Čína, Evropa. Můžeme se podívat na Ubisoft, ten cent uh, má navýšit svůj podíl ve firmě. Čekal by jsem, že uh, tu informaci akce poroste a ne klesne, děkuju. Tam není důvod tomu, aby ta akce rostla, jo? ten cent to koupí od toho největšího akcenáře. A, uh, takže uh, on to nebude kopat od všech. Že není důvod, aby ta akce byla nějak jako na té úrovni, kdy ten cent bude nakupovat nebo byla nějak výrazně vyšší. Co se Ubisoftu týče, kažte, to vypadá. Oni nedělají jenom Assassin, ale dokonce, jsem si vzpomněl, tak dělají i Heroes of Might and Magic, si znáte, uh, historickou. Já jsem bral ty starší, teda ty, ty nové už vůbec, ale takové, takové hero, hero strojka, co? Někdo tady? To bylo úžasné. Uh, Takže by nějaké 2 miliardy, a 170 180 milionů. Před covidem kolem těch 100, 200 milionů něco dělali. A což znamená, že se pohybujeme na nějaké 20, třeba dvou násobku price earnings. Nevím. Moc mě to mi to. Uh, jsou ty násobky trošku nižší, tak možná je to, možná je to uh, gap. Gap bude možná trošku vyšší. Uh, mají to docela pěkné free ale uh, 800 milionů vidím za ten, letošek, uh, 600 za ten letošek, 800 za ten minulý rok, 500 za 2020, 600 za 2018. Free šlo hezky, hezký. Tady na nějakým desetinásobku. Já nevím, mě ty, mě, ty, mě ty herní studia prostě přijdou takový těžký biznis, musíte pořád do toho šlapat, pořád dobré hry. A pokud to umí, pokud uh, uh, jsou schopni produkovat kvalitní uh, věci uh, dlouhodobě, jakože asi, asi ano, vlastně jo, nějaký ty příjmy tady mají, tak asi proč ne, uh, jenom nevím, jak s tím růstem do budoucna tady. Já mě ty herní studia moc nikdy úplně nezaujaly. Tak zdravím a díky za vaši práci. Díval jsem se na polské akci a zaujal mě Orlen, rafinerská petrochemická skupina, hlavně díky nízkému price earnings, dividendě a zvětšujícím se ziskům. Je mi jasné, že hrozí sektorová daň, problémy s dodávkami ropy, ale za tu cenu pro dlouhodobé držení se mi zdá vhodná doba k nákupu. Děkuji za váš názor. A měl bych ještě jeden dotaz ohledně tabulky hodnocených společností v podcastu. A nemohu ji nikde najít a nevím, jak se na... neopakovat s dotazy na společnosti, které již byly hodnoceny díky moc. Tak ta tabulka je tady, úplně hned na začátku. A já to tak doplňuji, vždy, doplňuji tak jednou za týden, takže poslední je tam 29.8. Ale tady si můžete najít všechny věci, o kterých jsme mluvili už pár měsíců dozadu. Takže tady, hnedka pod videem. Tak, a jdeme dál. Ahoj, jaký máš. Ne, pardon, jsi se ještě ptal na ten pekár, na ten Orlen. Jo, tak jo, pojďme se podívat teda. Orlen říkáte. Tak jo, a majitel. Co oni vlastní, to jsou benzina? Je to benzina? Je to pod Orlanem, ne? Tohle je ve zlotých, tak to dajme zase dolary třeba. Tak market cap nějakých 7,5 miliardy dolarů, 4 miliardy dluh. nějaký value nějaký 11,5. Tržby 44 miliard. Netinkam nějaký 3,6 miliardy. A cashflow nic moc za ten letošek ani příští rok. Jsou tam docela velké kapexy a asi investují do nějakých kapacit, nebo nevím. A na tom price z to vypadá velmi levně. Teď se bavíme o nějakém, na ten letošní rok je to nějaký 1,76 násobek dokonce a jinak nějaký 6 a 6, 6, 6, 6 násobek, 5 násobek samozřejmě a teď asi mají žně kvůli těm vysokým cenám benzínu, které zvyšují těm, raf, rafinerkám docela marže, co jsem tak četl Oni mají downstream, mají nějakých 68 miliard a, a retail to je co, to bylo z ty benzinky, ne? No, ten downstream je refining a ten a petrochemical a retail asi budou teda ty benzinky, pokládám no a tady ty marže. Tady operating income mají No, to je všechno z toho, z toho, z těch rafinerek. Jo. Teď je samozřejmě otázka, jak dlouho ty vysoké marže budou schopni udržet, ale ten, ta valovace na první pohled velmi nízká je pravděpodobně způsobena tím, že ten trh nějak očekává, že se to vrátí všechno do normálu. takže na tohle si musíte udělat nějaký způsobem názor. A jinak před tím covidem oni dělali nějakou miliardu, ale to je pořád docela pěkný, 1,6, 1,2. něco třeba přes miliardu, což by pořád znamenalo nějaký osmi třeba násobek a sedmi násobek. Nevím, proč mají tak velké kapexy, jestli hodně do něčeho investují, jestli v nějaké v kapacity, asi ano, to bych se pokládal, že v tom Polsku to ještě pořád docela pofrčí. Takže ty kapexy jsou docela velké, ale to až by se zastavilo jednoho dne, tak, tak by to mohlo protéct pěkně do toho, do toho bottom line. Takže proč ne? Nevypadá to Úplně jsem se nimi nikdy nezabýval, ale nevypadá to Nějak draze určitě Tak jo co dělá ta akcie. No, taky docela pěkný sešup tady od toho, od toho uh, začátku srpna, který v podstatě pořád pokračuje asi s tím, jak nám taky klesá trošku ta cena ropy, takže a možná i ty marže nějak začínají klesat těm rafiderkám. OK, uh, zajímavý. Tak Ahoj, jaký máš názor na sektorové ETF, -ko? cloud, AI a další technologické? Je šance, že obsahují další Apple? Čo, ak ho ten fond spravující ETF predá a koupí něco jiného? Děku. Tak šance je tady samozřejmě vždycky, že ta, některá z těch firm začne nějak jako výrazně růst a nevím, nemám na to žádný názor, já ETF nedělám, sektorové taky ne. Asi je to nějaký dobrý způsob, jak si udělat nějakou expozici vůči nějakému sektoru, pokud prostě mu věříte, ale, ale nechcete vybírat jednotlivé firmy. Um, já to takhle nedělám. Um, je to zajímavý nástroj, um, ale jako všechno ostatní, jo. Obecně ETF za mě jsou, jsou dobrá, ale v podstatě všem lidem doporučuji jít do těch celkových ETF, jak to znamená do těch, které kupují celý index, než nějaké sektory. Ale jak chcete. Brněnka je český Walmart. <laughs> Brněnka. Uh, obzvlášť, když teď vypnuli polovinu světel aby ušetřili tak náklady. Co, co to je ta Brněnka, se to musím podívat. Brněnka. přísahuju, jsem tohle ještě nikdy neviděl. Taký <laughs> <Něký> krokodil tady. <laughs> Tak tohle neznám, tohle neznám. Ok. Tak třeba to prodá Pražskou burzu někdy. Tak budeme mít možnost to potom taky nakoupit. Dobrý. Tak to je ode mě všechno a od vás taky, takže díky za pozornost. Píšte samozřejmě dál, užijte si víkend a uslyšíme se znovu v pondělí. Mějte se krásně a naslyšenou.